Je tady další díl pořadu Kápni božskou, ve kterém se, pokud jej sledujete v přímém přenosu na webu nebo Facebooku Blesku, můžete našich hostů ptát i vy. Otázky posílejte buď do webového formuláře v článku nebo na Facebooku Blesku a ptát se dnes budete legendárního Jiřího Krampola, který zanedlouho oslaví 85. narozeniny. Jirko, ahoj, děkuji, že jsi k nám přišel do studia. Jak jsem zmínil, ty budeš slavit narozeniny v červenci. Ano. Řekni mi, jaký máš plány na oslavu narozenin? No tak jednak proběhne představení v divadle na Broadwayi a jinak pak se sejdou jako soukromně s kamarádama v hospodě u vodárny. Přijedou kamarádi z Ameriky, protože jsme všichni stejně starý plus minus. Tak to bude takový jako komornější, no. Ale jinak jako já na nějaký takový ty vele party moc nejsem. Říkáš komornější, já si pamatuju, že tvoje oslavy vždycky byly takový velkolepý, sešel se tam celý show business, pilo se tam. No co pak, že se tam pilo, ale máme nás zavřeli. Jako. No ne, protože jsme tam udělali, oni sehnali někde nějaký papír, že může být ohňostroj a nějaká firma mi darovala jako dárek ohňostroj, jo. A ten ohňostroj byl větší, než je povolená míra. Tak se to dostalo k soudu a u toho soudu jsem byl jako svědek a oni mě vyhodili tam, předsedkyně mě vyhodila, povídá, a pane Krampole, ten ohňostroj byl malý, velký, střední, já povídám paní předsedkyně, nevím, jestli velký nebo malý, ale takový ohňostroj, jako jsem měl já, měl naposledy soudruh Brežněv, když tady byl na státní návštěvě. Ven, nedělejte nám tady z toho kabaret. A vyhodila mě normálně. Vyhodili mě z té soudní místnosti. A jak to dopadlo? Platila se nějaká pokuta? Nebo? Ne. Prošlo to? Prošlo to, no. V souvislosti s tvým výročím, s tvými narozeninami se řešil i film nebo dokument, který se o tobě natáčel. Jak s tím to dopadlo? Já mám pocit, že tam byly mrzutosti. Dokument je natočený, byla premiéra na Kladně a možná to bude znít, že se vytahují, ale udělalo mi velikou radost, že po promítnutí lidi 5,5 minuty skandovali ve stoje, takže standing ovation na dokument je slušný. No. Bohužel máme smůlu, že ty úryvky z různých filmů, televizí a vůbec ze všeho možného od mládí, co jsem dělal, tak za to za všecko se musí platit. Hmm. No a takže ten režisér se snažil, ale dosáhl akorát, že se to smí promítat pouze v kině, jenže dát dneska do kina dokument je to trošku jako trošku vo ústa, jo. Mm-hmm. Komerčně, jestli by to vydělalo, jestli by to uspělo. No ne, no to jako nikdo neví, protože máš třeba výborný filmy a dají to do kin a přijde 14 lidí. Mm. Proto jako většina režisérů to dává do televize rovnou. Jasně, nebo na Netflix, nebo tady na ty různé platformy asi. No ono tak prostě, ono to v podstatě je pro toho herce, co se týče třeba popularity, nebo tak i dokonce lepší, protože třeba stáří není pro sraby, šlo během 3 neděl 4x. Jo? Mm-hmm. No. Chodí nám otázky, jak už jsem zmínil, buď na web Blesku, kde najdete otázkový formulář přímo v článku, který možná sledujete. Pokud se na nás díváte na Facebooku Blesku, tak se můžete ptát pod komentáři. Chodí nám otázky už od rána, přišlo jich na Jiřího Krampola celá řada. Některé se i opakují. Hodně tady zaznívá, jestli se vrátíš do televize s nějakým pořadem, jako bylo Nikdo není dokonalý. Ne. Televize Prima, já nevím, proč mi nějak přestala být nakloněná, protože my jsme třeba ten film nabídli a oni řekli, že to nechtějí. No a přitom Nikdo není dokonalý, dávají 3x denně, takže jsem 5 hodin denně v televizi a lidi si myslejí,
jakože ten musí být v balíku, ten musí být, tak za to nic není, jo, jenom pro informaci. Žádný reprízní ne, žádný se reprízní, neplatí. Absolutně ani koruna. Mm-hmm. No. A proč myslíš, že se na obrazovky Primy nehodíš, jak ti řekli, když tě na druhou stranu neustále reprízujou? Já nevím, nevím. Jinak jako jsem vycházel z televizí dobře, a když jsme ukončili ten pořad, tak pan ředitel mi poděkoval, já jsem poděkoval televizi za to, že jsme si vycházeli vstříc, dostal jsem flašku koňaku, udělali slavnostní rozloučení, takže si nemůžu nejmenším stěžovat, jako to ne. Já vím, že podobný pořád, byť už se potom jmenoval trošku jinak, se objevil i na televizi Barrandov, v nějaký jiný televizi. Že no to si... už byly takový odvary, ale hlavně tam na tom bylo úžasný, na tom pořadu, ne to jako co ten moderátor nebo to, ale dar z hůry byli ty respondenti na těch ulicích. Protože ty pecky, které tam ty lidi říkali, to, kam přijedu, jezdím po republice na zájezdy, tak všichni jako to se ptají na to, pořád se, jako se na to ptají. Je pravda, že ty kdekoliv se objevíš, tak za tebou lidé jdou, já jsem toho byl mnohokrát svědkem. Byla ti někdy popularita třeba i na obtíž? Já nevím, já si myslím, že to je součást jako toho zaměstnání. Jo, mě vyprávěl třeba jeden můj kamarád, který má příbuzný ve Francii, že byl na představení Jean-Paul Belmonda na Cyranovém. To představení trvalo 3,5 hodiny a ten Belmondo už nebyl nejmladší. A skončilo představení a tam byl dav lidí pro podpisy, pro fotky. A ten Belmondo neskutečně ochotně, jo, jako samozřejmě, no, to je v podstatě, to je vyznamenání, já si to nesmírně vážím, třeba, jako je to někdy, když jsme byli u moře, tak než dojdeš k moři, tak se fotografuješ s těma lidma. Už mi to trošku jako štvalo, ale to nedal jsem to najevo. Že ty lidi, že tě mají rádi, že, ti to, že se s tebou fotí, když tě to tím projevují přízeň. Tak přece nemůžu říct, ne, nezlobte se, ne. Tak řeknou, no to je pěkný kreten teda. To já vím, že v tvém případě neříkají. Ty jsi zmínil Jean-Paul Belmonda, což je taky obrovská kapitola tvýho života. A je to mimo jiné také věc, která hodně padá tady v otázkách diváků. Měli jste možnost s Belmondem se někdy setkat? Měl před lety, asi před 15 lety, jsem měl hrát Cyrano v Národním divadle, tak nějaký podnik, nevím, jak se jmenoval, nějaký, prodávali nějaký uzeniny, tak to koupili to představení, že jako to bude v Národním divadle. A mě požádali tenkrát, že by šly titulky, a do sluchátek synchronně, že bych to namluvil. No a pak ten Belmondo měl nějaký problémy s nohama, tak z toho sešlo a už se to neobnovilo. Jsme zpátky u našeho vysílání pořadu Kápni božskou s Jiřím Krampolem. Doufám, že už se všichni v pořádku slyšíme. A my pokračujeme v otázkách, které Jiřímu Krampolovi posíláte, buď to na webový formulář Blesku, v článku, který sledujete na webu blesk.cz, nebo v komentářích na Facebooku Blesku. Když už, Jirko, mluvíme o Jean-Paul Belmondovi, co pro tebe znamenal? No tak pro mě znamenal, já jsem měl tu čest, že jsem před 5 lety načet jeho knihu Mých 1000 životů díky nakladatelství Brána a zjistil jsem tam řadu shodných momentů z mého mládí, že jsme dělali stejné blbosti jako on, akorát, že on teda na předměstí Paříže a já na Žižkově. Ale opravdu úplně, tam byla jedna taková kapitola, kdy s tím Debrokou, ten, co točil Muže z Ria, Muže z Kapulta. Ano, režisér Filip Debroka. Tak oni někde
v noci ožrali, házeli v drahém hotelu, naházeli nábytek z okna do bazénu. A druhý den ten Belmondo s pokorou přišel, přišla majitelka toho hotelu, on povídá, madam, řekněte jenom sumu. Ona říkala, podívejte se, pane Belmondo, bavil jste se. On říkal, bavil, tak nebudete platit nic. To se mi strašně líbilo. No to mě přivádí k otázce, která trošku odbočuje od Belmonda, ale měl ty jsi někdy nějaký takovýhle bujarej večírek, když to srovnáme? Večírek? Ty, jestli jsi měl taky někdy nějaký takovýhle večírek? No, když jsme za mladé, jsme dělali strašný kraviny. My jsme se hlavně bavili ještě s Jirkou Hrzánem, s kterým jsme byli kamarádi, že jsme volali různým lidem v noci přes hlasitý telefon a vymýšleli si blbosti. Tam třeba si pamatuju, že nějaký chlap měl ve večerní Praze inzerát prodám červenou kánoe 26-15. Tak jsme ho zavolali a říkám, dobrý večer, to je pan, já nevím, Dvořáček. Ano. Já povídám, pozor, ne tak z hurta. Tady je policie, u telefonu kapitán Frakas. Jste majitelem červené kánoe 2036? Ano. Tak vás upozorňuji, abyste si velice rychle vzal taxika a jel do Loděnic a tu kánoj si dal tam, kam patří. Protože dře náš policejní vor. To není možné. Já ji mám řádně uskladněnou. Říkám vám, ale pofrem. Myslím to s váma dobře. Takovýhle kraviny prostě jsme si vymýšleli. No. To mě zase, každá tvoje odpověď mě přivádí k další otázce. Ty jsi tady v telefonu žertoval, že jsi policista a ty jsi si spoustu detektivů, kriminalistů nejenom nadaboval, ale i zahrál. Byl to tvůj oblíbený třeba prototyp role hrát tady ty policajty, no, kriminalisty? No mě to jako to přesně nazvala, když jsme byli na divadelní fakultě, tak už v prvním ročníku jsme měli ruštinu, kterou učila ruská šlechtična, staříčka, půvabná dáma, strašně stará, která utekla v roce 1918 před bolševiky. A já jsem nepřišel na tu hodinu. A ona říkala, kde Krampol? A ona říkala, dělá nějaký zkoušky na Barandově, na film, na nějakou pohádku, na nějakou kladnou postavu. Říkala, je to nevazmožno, je to bandit. Tak si ze mě všichni dělali srandu, že mi dávali spíš ty role takový jako to. Ale hrál jsem s Jirkou Bartoškou v krásném slovenském filmu s Kukurou, s Janou Brajzovou, Triptych o láske, a tam povídka Anabela se to jmenovalo. To bylo, všichni čekali, že ten kladnej bude Jirka Bartoška Hezoun a ten, co ho zabije, budu já. A ten režisér to udělal právě, že dva kamarádi se vracejí z římských válek a on mu představí nevěstu a ona se zamiluje, ta nevěsta, do mě. No a ty Medičejové mu nařídějí prostě, že mě Bartoška zabije. Jo, takže mám takovou fotku, jako kde jsem zamila se, ale moc mi to v životě nedávali. Teda. Ještě poslední otázkou, teda dokončíme toho Belmonda. Jak jsi řekl, ty jsi namluvil knížku jeho paměti, audioknihu jeho paměti. Ale potom, když ta kniha se vysílala, tuším, že v Českém rozhlase, tak tu knížku zase namluvil někdo jiný. Proč nepoužili tvůj to, hlas? Oni to vysvětlili, že oni mají svý pravidla, svý zaměstnance. No a to se mi stalo už několikrát, že jsem viděl v televizi několik Belmondů, kde třeba, já nevím, například SOS jsem namluvil třikrát, jo, pro tři televize. Za Borzalino jsme s Trávničkem dostali cenu Františka Filipovského. No a šlo to v televizi a mluvil to úplně někdo jiný. To se mi několikrát, jako teďka nám naposledy dávali
muž, který se mi líbí, s Žerardotovou, a to taky namluv někdo jiný, ale dali ještě ten původní se mnou, takže on je já to nechápu, jako... Každá televize asi, která vysílá ten film, má svůj vlastní dubbing a ten, který se třeba pro tuto... No dobře, ale tak jsou jako třeba s tím Spolgada s tím Františkem Filipovským, jo. Jsem namluvil 5 filmů po Františku Filipovským. Finéze. No to je jsem největší idiot pod sluncem, protože to nejde. To nejde prostě, jo, protože když jsem... Ten Filipovský to dosáhl v tom absolutního mistrovství. A po něm dělat Louis de Finého, to je šílenství. Na tom si vylámali zuby i Jiří Lábus, Jiří Cístek. No ne, oni si nevylámali zuby. Ale ten Lábus namluvil Zelňačku, Jirka Cízler namluvil Zelňačku. Kdyby ten to nedělal Filipovský, no tak by to dělali oba dva výborně. To není o tom, jestli to... Že by to nebylo kvalitní. Ale ty lidi to nepřijmou, jo. To prostě to nejde, no. Je pravda, že mě bylo milejší vidět film De Finese nadabovaný Faltusem, který ho ale daboval hlasem Filipovskýho. Bylo no dítě, to bylo to, co jsem jim řekl. To byl konkurs, 36 lidí nás to dělalo, ten konkurs. A já jsem řekl, pokud chcete, abych to dělal, tak to musí být ala František Filipovský. Nemůžu to dělat nějak za sebe. No a pak, já už jsem to teda říkal, takže se opakuju. To šlo tak daleko, že já už jsem byl tak zblblej a tak jsem se toho bál, že jsem pořád si pouštěl četníky se Saint-Tropez a vychytával jsem toho Františka Filipovského. A stalo se mi, že jsme byli se ženou normálně, jsme byli na obědě a šel ten číšník a já jsem najednou zničil nic, aniž bych si to uvědomil. Opravdu udělal. Prosím vás, dvě kavíčka se. A teď jsem si uvědomil, že jsem se asi zbláznil z toho, tak to... Dostalo se ti to pod kůži. Hodně se tady diváci ptají na různé kolegy, kteří prošli tvojí kariérou a tvým životem. Třeba je tady otázka na Zdeňka Srstku, kterému se údajně přezdívalo dentista. Jestli jste někdy spolu měli boxerský zápas? Nevím, z čeho to vychází. No, tak zápas ne, ale ve dvoudílném filmu Mezičas jsme spolu jako boxovali. Já pojám Zdeňku. To byl můj kamarád Zdeněk. Já jsem mu byl na svatbě a znali jsme se od raného mládí. Úžasný člověk, jako opravdu. A oni mu říkali, že Zdeněk nikdy v životě nesměl prohrát. Jo. Oni točili nějaký film se západníma Němcema a ten režisér říkal, herr Srstka, prosím vás, tady vyhrává Zikmundovo vojsko, ne husiti. A ten Srstka jako husita měl normálně tu drátěnou košili, plechovou helmu a nějaký komparzista měl cep, sice ne teda praoriginál, to bylo z pěny, protože jinak kdyby ho vzal to Srstku přes hlavu s tím cepem. Teď tam bojová scéna, několik set vojáků hnalo prostě ty husity. Srstka se na to vykašla, nazve to hledí, chyt tohle toho komparzistu a dalo mu takový dělo, že se tam ustal. Stop! Já jsem vám řekl, že vítězí Zikmundovo vojsko. Přetáčeli to. No on vždycky, když byly nějaký rvačky, tak to někdo odnes, protože on, já jsem jednou, jsme byli v poušti a my jsme se měli hrozně rádi, že jo. No a teď on se šplouchal v moři a já jsem udělal z bahna takovou kouli a takhle jsem jí nohou vlek před sebou. A on jak ležel ten Srstka, tak jsem k němu zezadu takhle přišel, povídám, zapomeň na to, že jsi zápasník a napasoval jsem mu to na obličej. On to sundal a pohádal, dobrý,
dobrý ty vole, já si tě chytnu. Teďka jsem furt zdrhal, 3 dny jsem čekal. Jsem čekal, co, jako, co se stane za Mahler. Jo. A furt jsem čekal nějakou pomstu. A jednoho dne ráno jsem přišel do recepce v tom hotelu a jsem říkal, teď se ti to bude líbit. Tam stál normálně zápasník Karel Engel, který se rozeběh, chytě a pak se mě nasadil na koně a běžel proti tomu Srstkovi. Ten Srstka jenom nastavil hlavu. Já jsem dostal takovou ránu do žaludku, že jsem málem omdlel. Dobrý, viď? No, tak to byly takový kraviny. A opravdu se mu přezdívalo dentista? To někomu vyrazilo zuby? No ne, no kde komu? Kde kaskadéři, jako, já nevím, znám 3 nebo 4, kterým při těch krvačkách, jako... Chápu, chápu. Je tady otázka na celou řadu kolegů, to bychom mohli jmenovat jedno jméno po druhým. Ty jsi nedávno někde řekl, že vlastně z té tvý herecké generace nebo ze spolužáků, se kterými jste byli na DAMU, tak už jsi poslední. Já jsem poslední a když jsem byl na tom pohřbu toho Pepy Abrahama, kterýho jsem měl, jako nejenom, že to byl spolužák, ale byl to úžasný, výtečný herec a výborný kluk, jako báječný. A málo kdo ví, že to byl strašný recesista. My jsme od prvního ročníku se furt chechtali a pak jsme se s tím Pepou samozřejmě znali, ale zkamarádili jsme, protože jsme byli spolu non-stop 3,5 měsíce v Tatrách. Jsme točili trojdílný slovenský film. No, já jsem ho měl strašně rád a byl to úžasný člověk. Já jsem si uvědomil, že vlastně jsem byl poslední a ještě tam byl na tom pohřbu se mnou poslední žijící spolužák, ale ne herec, ale dramaturg Petr Fejfar. No a ten za měsíc bohužel zemřel taky, takže jsem zbyl jako poslední z celého toho ročníku. No. To je strašně smutný. No. Já si vzpomínám, že jsi mi říkal v souvislosti s Jiřím Abrahamem kdysi, že když tě lámali za minulého režimu do strany, tak to byl právě Pepa Abraham. To bylo takhle, já jsem dostal nabídku na roli Atomová katedrála a bylo doporučeno mě, že by bylo dobré, abych byl člen strany. A já jsem si říkal, no tak když řeknu prostě, že ten film dělat nebudu, no tak jdu do ČKD, do skladu, když to dobře dopadne. Tak jsem nad tím uvažoval, nebudu dělat hrdinu, že jsem řekl ne. A povídám, protože v té době jsme se něco točili s Láďou Potměšilem a s Abrahamem, tak jsem jim to říkal a oni říkali, pojďme, šli jsme na kampu na pivo a ty říkali, ty vole, ty se svou povahou, teď by si se zbláznil a oběsil. Takže mi to opravdu jsem nad tím uvažoval. Skutečně, to bych, abych byl upřímnej, a oni mi to rozmluvili. Říkali, neblbně to vůbec nemůže. Já jsem teda u Šimka měl, byla jedna věc, že u Šimka nikdy nikdo s komunistickou stranou nekoketoval. Tam nikdy nikdo nebyl. Tomu Šimkovi to nabízeli, že bude ředitel divadla, já nevím všecko. Ten Šimek tvrdě to odmítal. Mimochodem na Miloslava Šimka, tvého častého parťáka, nebo častého, tvého nejvýraznějšího kolegu, se kterým jsi spjatý díky celý řadě scének a návštěvních dnů a Hop 2-3, je taky mnoho dotazů. Jak vy jste k sobě přišli? Tak Šimek vyžadoval takový prostě, abych mluvil vždycky o Žižkově, jo. A pozval mě do pořadu Nezavěšujte, prosím, volá semafor. No a protože Luděk Sobota je můj kamarád od mládí, my jsme vyrůstali spolu na Žižkově, Luděk je sice mladší, ale znali jsme se od mládí. No a kamarádka celoživotní Uršula mě doporučili, tak Šimek mě pozval do toho pořadu. A tam se mě ptal, jako co na tom Žižkově, jako je ze Žižkova, ten je z Vinohrad, tak jsem mu říkal, že ten rozdíl je neuvěřitelný. Tak třeba měl jsem spolužáka Pavla Nahlíka, který bydlel o 4 baráky ode mě,
ale už bydlel na Vinohradech. A já jsem bydlel na Žižkově, v Kubelíkově ulici. A když nám bylo 14 let, tak jsme si koupili každý litr ovocného vína s vermutovou příchutí. To jsme vypili, no a byli jsme ožralí oba dva samozřejmě. Tatínek, když mě viděl, povídá, nemá cenu omlátit, já mu dám packu, až vystřízlivý. Ustlali mě, no a ten Pavel se ztratil někde ve sklepě, v baráku a usnul v bedně na papír na sběr. A druhý den potkala maminka toho Pavla Nahlíka, moji maminku, a moje maminka říkala, představte si, paní Nahlíková, že náš kluk přišel domů, ožralý, jde těmu 14 let. A paní Nahlíková, protože byli z Vinohrad, z úřednické rodiny, tak řekla, z našeho Pavla byl také cítit alkohol. Jo, takže to byl ten diametrální rozdíl. No s tím Slávkem Šimkem to bylo zvláštní takový, to byl divný pták, jako zvláštní člověk, takový absolutní abstinent, ten, jak o něm říkali, že vylejval i rumový pralinky. Ale měl jsem ho rád, jako byl to divný pavouk, ale bezvadný. Mě strašně to údobí, kdy jsem s tím Šimkem dělal a psali jsme ty kraviny, tak to považuji za jedno z myslím si, z nejlepších v mém celém životě. Ale jak to vaše psaní těch povídek třeba nebo těch scének probíhalo? Každý napsal kus, nebo jste seděli opravdu spolu a předříkali? Já jsem nosil spíš ty kraviny, ty nápady, a Šimek uměl fabulovat, uměl to jako, to, uměl to takzvaně dát dohromady. No. Scházeli jste se i třeba, že byste jeli na dovolenou spolu nebo podobně? No my jsme jezdili, my jsme měli tu výhodu, že když jsme přešli do divadla na Václaváku do Alfy, tak tam byla cestovní kancelář Sunny Days a my jsme jim dělali reklamu a mohli jsme jezdit za slevu, v podstatě za směšný peníze k moři. Takže jsme psali na Kanárských ostrovech jako třeba 4 dny. Pak jsme odehráli představení, zase jsme tam jezdili a využívali jsme to, jak jsme mohli. No, byli jsme v Americe, jsme byli se Šimkem asi 17krát. Hmm. To bylo taky, já nevím, taková historka z New Yorku. Tam jsme hráli v Queensu, to byla česká hospoda, Zlatá Praha. Jirka Suchánek to měl. A my jsme tam přijeli, Uršula Kluková, Fousek, Šimek a já. A teď jsme šli na to jeviště. Šimek měl aplaus, Uršula měla aplaus, Fousek měl aplaus. A já jsem měl bouřlivý aplaus. Skončilo to, jako bylo to velice úspěšný. Lidi byli spokojení, jako jo. Končilo to a z toho jevišťátka jsme scházeli dolů mezi lidi. Zase Fousek aplaus, Šimek aplaus, Uršula aplaus, já bouřlivý aplaus. Tak jsem si říkal, Hergot, to je nějaký divný, že bych byl nějak podstatně lepší než ty ostatní, tak to v žádném případě ne. No a pak jsme se tam bavili s těma krajanama a ten jeden krajan, který už byl trošku chycený, trochu přivožralý, já povídám, pojď se, můžeš mi vysvětlit, proč ty lidi tleskali víc na mě, než na mý kolegy. Povídá to totiž takhle. Asi před 2 měsícema tady byl Jirka Lábus s Oldou Kaiserem a oni říkali, prosím vás, my jsme tady četli v tom plánu, jo, že sem přijede Krampol se Šimkem, s Uršulou a s Fouskem. Buďte na toho Krampola hodný, on má dřevěnou nohu. Jo, takže takovouhle ptákovinu. Ptali se, ty máš pamatováka, takže si to pamatovat budeš. Ptá se tady někdo, jestli si ještě vzpomínáš, jak se jmenoval tvoje postava Suryo Mario celým jménem. Ale no tak to není nic. Každý, já nechápu, vůbec jsem nikdy nepochopil, proč tomu říkali Vietnamec. Jako. Suryo Mario Martinez Cures Ferdinando,
To byl spolužák, on se nejmenoval přesně takhle, ale podobně. To je podle reální postavy. Jo, to byl režisér, to byl Mexičan, který chodil na divadelní fakultu. A byl to nejlepší, on hrál, on teda to bylo před náma, jo, to nám vyprávili kolegové asi 3 roky před náma. Hráli v disku ve školním divadle Lucernu. A tenhle ten Mexičan hrál normálně vodníka. A to byl nejlepší vodník, jaký kdy snad byl v Lucerně, co on s tím provedl, ten Mexičan. On chodil a furt říkal, nabízel ty kalunky, říkal, chanišku, že oni Mexičani nemají H, tak říkal H, říkal, chaniško, kup kalunky. A Hanička říkala, idej pokoj, mokrý panáčku. A když řekla si po čtvrtý, chaničko, kup kalonky, a ona řekla, dej pokoj, mokrý panáčku, tak ona jednou z ničeho nic na ten vodník udělal. Maria Dolores del Rio Magos. A prones 3stránkovou španělskou kletbu. Takže to byl nejlepší vodník, jaký kdy byl. Ještě k tomu Slávkovi Šimkovi, když on potom v 90. letech na začátku začal dělat tu politickou satiru, tak se ten soubor semaforu trošku roztříštil. Nebylo ti to líto? Bylo mi to samozřejmě, bylo mi to líto, protože já osobně politickou satiru, já to nesnáším, jako já to nemám rád. Já jsem se v životě politickému vtipu nezasmál, krom jednoho, teda jedinýho, který můžu říct klidně, jestli teda to, ale... Povídej. Pokud to někdo dělal dobře, tak to dělal teda Šimek s tou Zuzanou Bubílkou, tak to dělali skvěle. Ale já to osobně rád nemám. Mě to vůbec nebralo, my jsme to zkoušeli s tím Šimkem, ale zajímavá věc byla, že když třeba jsem řekl já nějakou narážku politickou, tak to vůbec nevyznělo. A řekl to ten Šimek a byl aplaus, nebo lidi se smáli. Protože já jsem k tomu neměl takovou jistotu. Jo. Jasně. Jedinej na něm ten vtip, jako... Pověz. No říkal, no nemusím to. Ne, řekni, už jsme to načali, nakousli, tak... Ne, mě se, jak říkal, jak se probral Ludvík Svoboda z komatu, když už byl jako mimo, a povídal, ještě jsem prezident. Oni říkali, už ne, Ludvíčko, už ne. Ne, a kdo je prezident teďka? On říká, Gusta, to je dobře. To je dobře, tam měla s tím Pučíkem život na hovno. To ale pochopí asi jenom starší ročníky tady ten vtip. No. Jak vzpomínáš na natáčení Nahoty na prodej, kde jsi bojoval proti Ivanu Jonákovi? Tak Nahota na prodej, to bylo 4 měsíce, jsem byl otlučený. Já jsem chodil do Malešic k policajtům, jsme nacvičovali ty rvačky, jo. Že tam opravdu ty rvačky byly udělané profesionálně. Právě to je v tom filmu, to, tam je z toho ukázka, kde to hodnotí Vemola. Jo. V tom život není žádná sranda, v tom dokumentu. No, to byl tam... To byl, jsem tam chodil a teď prostě oni ty kluci, co se rvou, co to učí, si neuvědomovali, že já nejsem žádný ani judista, ani karatista, nic takového. Tak mě vždycky někdo vzal flák tam se mnou na žiněnku. Já nemohl chytit dech. Já měl furt otlučený klouby. Mě bolelo celé tělo. Samá modřina. Ale bylo to dobrý. Ne? Ty jsi zmínil Carlose Vémolu. Na toho se tady tak lidé ptají, protože ty jsi byl i na jeho svatbě tím... Oddávajícím. Falešným, řekněme. On měl teďka velký zápas s Patrikem Kinclem, dostal docela nabančeno. Ty jsi to no to viděl, se, tak ono se to stává, protože on, jeho síla a jeho jistota je, že když to začne a chytne ho, dokleští prostě švihne s ním mozem, tak ten protivník nemá moc šancí. Jenže jak začal ten boxovat, tak v tom ten Carlos jako je slabší a tak to odnes. No.
Ty to rád sleduješ, tady ty zápasy MMA? Prosím? Ty rád sleduješ tady ty zápasy MMA a OKTAGON? No, byl jsem na posledním, jsem byl na Štvanici, tak to bylo, jako to bylo opravdu, to byla síla, jako on, no jako já nevím, já mám rád to Carlose, že to je zápasník, jako a nevím, bojovník, ale má svůj pořad v televizi a velice, velice inteligentně, třeba tam měl Honzu Krause, což, jak víš, tak Honza Kraus, dostat se Krausovi do spáru, když začne mít keci, tak to jako není jednoduchý. No a on mu kontroloval velice dobře. A ten Kraus to taky uznal. Pak jsme tam byli u toho Carlose s tím Honzou Krausem, jsme tam byli u něj jako hosti. Bylo to, já jsem tam byl u něj několikrát v tom pozadu a dělá to dobře. Já občas po očku mrkám tady na Facebook a do našeho webového formuláře na blesk.cz, kam ještě chviličku můžete Jirkovi Krampolovi posílat svoje otázky. Pojďme, je tady teda, musím říct, záplava různých gratulací, přání toho, jak dobře vypadáš a jak ti lidi přejou zdraví. Ty jsi se v poslední době objevil na několika akcích s podporou takových hůlek. Já řeknu, že ty jsi dneska přišel bez nich. A... To nosím proto, protože jak jsem měl přetržený ty vazy, tak jsem nějak blbě šláp a strašně mě to bolelo. Mm-hmm. Tak mi poradil doktor, ať jdu s těma hůlkama, že když třeba šlápnu na nějaký křivý kámen, jo, a ta noha se vytočí, tak to ta ruka vlastně zachytí. A já chodím s těma trek holema, že to vypadá, že nevypadám jako invalid, ale jako turista. Ne, no tak je to blbý to koleno, s tím nejde bohužel nic dělat. No. Tady nějaká paní píše, Jarmila, že tě viděla v nemocnici na Františku nedávno. No tak do nemocnice na Františku chodím pravidelně. Jednak tam chodím na kontroly a jednak jsem tam ležel přes Vánoce, protože jsem měl chronický katar, průdušek a vůbec mám s tím dýcháním problémy od dětství. Jo. No a před rokem jsem tam málem umřel. A díky panu profesoru Špačkovi, všem skvělým lékařům, sestříčkám a personálu, co jsou na Františku, děkuju, protože jsou tam úžasný, tak mě vlastně zachránili život. No a teď jsem tam byl proto, protože se bojím, upřímně se bojím, nesmím dostat zápal plic, protože to by bylo fatální. Jo, ale takový ty, mě, já nevím, vadí, jak píšou takový zoufalství, beznaděj, myslí už jen na smrt. Ježišmarja, ten se na tom tak divný, že nějaký chlap 85 letech kašle, no tak mám máj průdušky, no. No tak jsou, já neznám spoustu mladých lidí, který tak s prominutím žerou práčku víc než já. Máš nějakou rutinu, nějak, jak si udržuješ svoje zdraví, jak se o sebe staráš? Třeba nějaký jídlo, dodržuješ diety, celkově jako sebe pečuješ? Ne, nic takového nemám. Ale snažím se jako třeba dřív jsem jet jako víc masa, tak to jsem omezil. To jako, a hlavně už tolik nejím. Já jsem hrozně jako, když jsem jako aktivně cvičil, tak jsme se vloženě s tím trenérem, s Karlem Tuháčkem přežírali někdy. To bylo jako, ale teďka jako to lídám trochu. No. Jestli se můžu zeptat, ty jsi v minulosti poměrně otevřeně hovořil o tom, že jsi měl problémy s alkoholem. Ty jsi vždycky říkal, že jsi byl takzvaný kvartální alkoholik. Já jsem, jak se každý mě nějak, to zařazení kvartální, abstinující kvartální alkoholik. S dlouhým up, já jsem měl třeba, když jsem se rozvedl, tak jsem měl údobí, kdy opravdu jsem to do sebe sázel, to je pravda. A s tím jsem se nijak netajil.
ale zase jako chodil jsem furt pravidelně cvičit, takže se to kompenzovalo, ale zase nebylo to tak divoký. Jako, že... No nejlepší bylo tenkrát, když psal právě, jste psali vy, jak helikoptéry krouží nad kladenskými lesy a hledají na MOL opilého Jiřího Krampola. Já jsem byl cvičit tutuháčka, tak jsme se tomu srdečně smáli. A nejvíce smál na Kladně, jsem chodil na sletiště, kam chodil taky Jarda Jágr a policajti tam chodili cvičit. Ten policajt, ten náčelník povídá, člověče, tady na Kladně u policie my máme problém, když se ztratí dítě, sehnat auto. Ale policejní helikoptery z Kladna, jak lítají teda, že máme helikoptery, to mě udělalo dobře, říkal ten náčelník. Jsme trošku asi přáli tehdy policistům na Kladně. Napadá mě, my jsme v nedělním Blesku psali o tvém setkání s tvojí ex-manželkou, tuším Martou. No ne, tak nevím, jak to mají ostatní, ale já se všema těma manželkama jsem za dobře, já nemám to bez pochyby, nějaký nepřát, ale s Martinou jsme se sešli normálně, jako že půjdeme na večeři, že řešíme nějaký problémy, no a vzniklo z toho, my jsme jako kamarádi, přátelé, ale jako, že bych se vracel, tak to ne. Ne, to jsem ani nemyslel, spíš jsem si v tom chtěl udělat tady pořádek. Oprášil vztah, to ne, jsem nic neoprášil. Já proti ní nic nemám, to je fajn holka, chytrá, bezvadná. Ty jsi byl ženatý čtyřikrát? Prosím? Ty jsi byl ženatý čtyřikrát? Ano. Proč obecně, nepotřebuju němrat každý ten případ, ale obecně, proč jsi se rozváděl? Já z toho důvodu, protože já jsem měl skvělý rodiče, který nasadili tu laťku tak vysoko, že jsem měl požadavky, které v podstatě nelze splnit. Jo. Mm-hmm. To vždycky prostě, já nevím, no, nevím, jako někomu se to podaří, když se někomu podaří, já nevím, třeba což se podařilo, mým dvěma synům se podařilo, že mají krásný, šťastný manželství, krásný, zdravý děti, tak je to úžasný štěstí. No. Takže z těch manželství jsi odcházel většinou ty? Z těch manželství jsi odcházel ty? Ano. A je něco, co by si ve svém životě vzal zpátky? To je těžký. Já vždycky, když je takováhle otázka, tak si vzpomínám, že kdysi jsme hráli v divadle na Zábradlí hru od Kundery a tam byl Josef Chvalina, herec, měl takový monolog a tam říkal, chtěl bych být opět malým chlapcem, začal bych úplně jinak, ale jak se znám, tak bych skončil úplně stejně. Ne, to se... Já si myslím, že to je daný a já jsem nikdy se k žádný ženský, myslím teda, nechoval nějak sprostě, nebo že bych o nich mluvil špatně. Se všema vycházím jako dobře. S Janou Foštovou, s tou první ženou, která je v Austrálii, jsme celoživotní kamarádi. To je úžasná, báječná, chytrá holka. Jako nemůžu si stěžovat. Pojďme krátce ještě zavzpomínat v poslední části na Hanku. Jak moc ti chybí? Co, jak mi? Chybí. Chybí, no protože tak, to byla právě, to bylo takový údobí, kdy jsem si říkal, že chci normální, obyčejnou holku. Jo, učitelka z mateřské školky a ona byla ne dobrá, ale vynikající. Vynikající učitelka a uměla to s těma dětma fantasticky. A moje chyba byla, to je moje chyba, že jsem jí rozmazlil v podstatě a stala se z ní rozmazlená panička, která nevěděla, jako, co se... Protože žádný
záliby neměla. Jo. A bohužel to jako nikdo neví, jak chodili takový ty články, ty kraviny, že ona měla 3 těžké zranění. Hmm. Rozdrcený rameno, rozdrcený koleno a rozdrcený kotník. Hmm. A ten profesor, co jí léčil to rameno a zachránil jí ruku vlastně, že mohla hýbat prstama, tak říkal, to musí být příšerná bolest. Takže ona měla příšerný bolesti. Do toho umřelo to dítě a tam se nastal takovej zlom. Promiň, jaký dítě umřelo? Jaký dítě umřelo, to si neuvědomuji. My jsme měli dítě, holčičku, a oni mě nechali normálně. V pátek měla rodit a nerodila. A do pondělí si nikdo nevšiml a jí odešla plodová voda. Dítě zemřelo a ona málem taky. No a tam se to zlomilo. No a pak byla prostě bohužel, byla úplně jiná, jako jiná ženská. No. Hmm. Pojďme tenhle ten náš pořad přeci jenom zakončit něčím optimističtějším, veselejším. Co tě čeká v nejbližší době, kromě té oslavy narozenin, kterou jsme začali? Máš před sebou nějakou práci, natáčení? Tak dostal jsem nabídku na film, na Bastardi 5. Další díl Bastardu? Ano. A mám, Olda Dudek napsal krásnou komedii, kde mám hlavních 5 rolí. Jo, jmenuje se to, napsal hru a zároveň i filmový scénář, jmenuje se to Pitomec a slečny z Montero. Tak dáli pámbu a povede se to, tak by to mohla být sranda. No, ale to je všecko o penězích samozřejmě. Ty Bastardi 5, z těch se stal takový nenápadný fenomén. To byl původně nízkorozpočtový film Tomáše Magnuska. Teď už měl nedávno premiéru 4. díl. Teď mluvíš o 5. dílu. Ty tam hraješ mafiána, pokud ano. Dobře vím. Dědečka Natálky Grossové. Pokud jim tak si tam v tom minulém díle uškrtil Jana Přeučila. No. Jak se ti hraje takováhle postava, takovejhle kápo di tuty? No tak docela dobře. Protože ty negativní postavy jsou jednodušší. Hmm. Nejtěžší je nějaký kladěz. To je blbý. Jo, to je blbý. To je, tam není moc šancí. No a v tomhle tom 5. díle právě bych měl tam... To končil ten 4. díl tím, že sjednám na Magnuska vraha, který ho měl původně hrát Van Damme, že ho zaplatějí, a byl covid, tak z toho sešlo. No a sehnal, pak on už řekl, že sem nepojede, tak sehnali toho, jak se jmenuje, Dolph Lundgren. No a ten taky nepřijel, takže ten film končí, že jeden mládenec, který ze zadu jako vypadá jako ten Lundgren, ho najímám jako vraha na Magnuska. No ale dopadne to úplně jinak, ale to nechám diváky, ať jsou překvapeni, až to uvidějí. No tak my budeme velice zvědaví. Jirko, já ti děkuju za tvůj čas a za tvoji návštěvu. Já děkuju. Tady ve studiu. Děkuju za pozvání a zdravím všechny diváky, mějte se hezky. Hlavně, ať jsme zdraví. My si můžeme slíbit, že to zopakujeme, až budeš slavit 90. narozeniny. No, určitě. Určitě. A s diváky se rozloučím s tím, že to nejzajímavější z dnešního rozhovoru najdete na webu blesk.cz nebo v tištěném Blesku.